Pracováky a vítám se dalšího Robloxu. Dneska tady máme Tower Defense, ale trošku hororové samozřejmě s Vendou. Čau. Trošku jsem na tebe zapomněla, sorry. No jo, no, klasika, co? Stává se. Naposledy jsme tohle samozřejmě točili k Vendovi párkrát. Pardon, ale já jsem dal random summon a získal jsem legendárního nějakého rytíře kostlivce. Wow, já upřímně teďka nevím, wow. Jo, jenom zapadem, mám v celku dost. Samuraj toho už máme. Jsou tady nějaký nový tower, který bychom mohli dostat, jakoby dneska, chápeme se. Bohužel na to nemám moc štěstí a už nic nemám. Já jsem teda nevysloužila nic novýho, samozřejmě koukám do backpacku, jestli si to nemůžu dát něco, co je jako lepšího, horšího a takhle. Proč mám dvakrát s bumpa? Nemám páru. To ti neřeknu, Agi. Já ale taky ne. Těším se, až využiju tohodle legendárního. Jo. Ale já jsem si teda nějak trošku upravila to, co jsem jako asi teoreticky mohla. A samozřejmě během té hry tak vám vysvětlím, která postava dělá co. Většinou tam jakoby střílej a pak tam mám jednoho, co vlastně tyhle ten hlavní démon. Tak to je moje holka, která asi jdem se jmenem. Jo. Která vlastně jakoby jim pomáhá nebo více, nebo jak to mám říct, prostě supportí. dává jim boost, jo, dalo by se říct. Pokud se nemýlím, my jsme dávali 1, 2, 3, takže by se měli být v trojce. Ve trojce a ve dvojce, room 2 musíme dát. Proč musíme dát room 2? Protože room 1 už jsme dali, jo, tak dáváme. Jo, vidím. Jo, tak jo, dáme to tam. Tak, musíme se teda pustit dál, pravda, že ty nás úplně na začátku skolil, teda na konci. Minule jsme skončili na téhletý mapě, chtěli bychom jí dát teda konečně nově, trošku hrubu s tlumem, je to v celku nahlas. A room. Oni chodí úplně ze všech stran. Ze všech až dolů. Dobře. No, tak to bude docela zajímavý, já nevím, kolik máme peněz, já mám 0 peněz, myslím, máme teďko, jo, dáme start, ok. Dáme start. Jdem na to, hele, tak já ho tady teda hodím, jo, toho kostlivce, čuč na něj. Wow, já jsem tam teda klasický, takhle dva, aby se neřeklo, že aby pomáhali. A pak tady máme teda legendární tyhle ty. Kde mám sakra peníze? Jo, tamhle nahoře, už to vidím. Ty člověk, když to hraje po delší době, tak je to takový. A co máme dělat? To taky neviděl, jak teda ano, oni už střílej a teda, oh, dej mu damage. Dobrý, ty krásu, jen tak. No, jen tak to bylo. Hodím tady teda ještě jednoho a já je asi budu můžu je upgradeovat, ale oni jsou strašně drahý, jo. No a to nedáme. Maki. No, už prošli. Ne, ty kráso. Hele, já na to koukám, tak teda ty moji knightové, nebo co to teda je, tak oni útočí až sem, můžou zautočit. Tak to je dobrý. Já tady mám samý toxický lidi, mi přijde. Máš toxický lidi, dobře. Toxický lidi, zároveň sem ti dám i takhle toho démona, aby nám pomohla trošku. Zároveň sem dám teda i ostatní věci, ať střílej. Asi teďka je tam na spawnu, protože jde strašně moc, boha, proč to je? Navíc je to strašně rychlý. No, ten duch nám prošel, Maki. Duch nás prošel, vidím na to. No. Pak. Jsme mrtví. Ty ne, zase nejsme. A oni jsou extrémně těžký, proč jde tak rychle, jako hodně, já že nevím. Prostě jedna vejvka skončí a my než tam stihneme něco dát, tak to prostě je v tahu? No, asi tak no, ale teďko bohužel teda jsme umřeli. Dej rovnou play again, já asi už mám taktiku, já tam musím na konci ne upgradeovat, ale musím je tam furt neustále spamovat právě tyhle ty rytíře. Oni jsou fakt dobrý na dálku. Dobře, tyhle zároveň ty rytíře ti klidně nechám. Dobře, já to takhle budu dávat teda úplně totálně na konci, oni mají fakt strašně dlouhý range a myslím si, že by to teda právě mohlo být, takže dej play game a jdem na to. Tak, dobře. Jsem připraven, dám mi takhle tady krásně teda do toho rohu, jo. Dám si tady teda krásně 3 a zatím je teda upgradeovat nebudu a drž mi palce. Dobře. Já musím asi i tady prostě ten začátek, aby jsme měli trošku jakože nevím prostě, aby... Ošefen. Budu se snažit, jo, sorry, že to nepůjde asi jako tak skvěle třeba, ale aspoň v rámci možnosti by to mohlo jít. Ale úplně v pohodě, v
cajku. Já oni tady vždycky úplně tady všechny tady rozmasakujou. Oni právě ale vypadají fakt hodně dobře vypadají. Oni jakože hážou na dálku ty sekery nějak, jo. Je tak. Zajímavý, to jo. Je škoda, že tady u toho přesně jak je to rychlý, takže se nemůžete jako pořádně porozhlídnout. Za prvý po té mapě ta až tak teda těžká, teda rychlá nebo větší, dlouhá není prostě. Ale zároveň i během na ty různý tavr, co tady jsou, že škoda, že se nemůžeme teda nějak podívat. Je pravda, ty kráso, ne že ne, ale proč je teďko tady tak tolik, sakra. A dobrý, tohle jsem porazil, tyjo, maky. Víc to nedávám, víc nemůžu. To si dělá stranu, já tady kupuju jednoho za druhým, já už mám 8 z 8, aha, dobrý, no tak já tady kupuju další. Ježíš Maria. To je chaos. Nemám peníze, já už nemůžu dávat víc hero. Si jak srandu, ne? Ne. S tím mi to napsalo, že víc nedostaneš. No, no tak asi jsme v hajzlu teďko, no. Teďko je tebe, teďko ne, tak tebe první procházej. Dobrý, mám 25, já musím teďko level upovat, rychle. Jeden, druhej. Snažím se taky, teďka nevím na co klikám, Tymko, proč je to tak malý prostor? Vůbec nestíhám. Co to je? To je šílenost. No, bohužel nám prošel. To je hrozný. Proč tam nemůže být nějaký slow mod? Jo no, něco jednoduššího. Ne, spíš jaký to, stop, teďka si musíme všechno uspořádat a můžem. Nebo no, prostě... Ty wavky jdou rychle za sebou hrozně no. Jo. Hrozně moc jdou rychle za sebou. Tak já tady dám takhle 4. Pak tady dám tyhle ty 4. Já to už nemám. 5 kilo já nemám jako fakt. Tak to je špatný. To je špatný. Ale taková zajímavá hudba bych i řekl. Taková nemoc výrazná, ale... Te, a teďko mi řekni, ty mám prošli, už jsem si jako říkal, že to snad není možný, tyjo. Bože můj, já z toho mám nervy, Maky, chápeš to? No takový to spíš dotaz, a z jaký hry ty nemáš? Ty nervy. No, to je druhá věc, no. Možná tak z toho nějakých těch simulátorů, to možná asi jako nervy nemám. Ale jenom možná. Ty vlogo, tak tohle jako co? Ale mám tady kompletně všechny a já jdu asi upgradeovat, no, rychle, kvečko. Dobré, rychle. Já vůbec peníze. Já nemám prostě peníze, oni jsou strašně... Já to nechápu, jak to máš vůbec dávat? Mě se neptej. Co to je tohle? Já jsem ráda, že tam vůbec stínu plejsnout někoho a Venda to tam má fakt jako na bedra chudák on. Mě to vůbec nezávidím mu to. No, zase nic. Tak asi prostě musíme hrát něco jiného. Tak chci dělat play again nebo lobby? Já jsem play again, ale můžeme zkusit něco jiného. Dobrá. Dali jsme si nakonec runku jednu, dvojka prostě nejde, budeme potřebovat, nebo více to asi nastudovat, tak abychom to teda nějak prošli dále. Jo, ono to půjde sem, já už si to pamatuju, tady jsem to tady hrozně dávával. Jo, tady je takový ten velikej strašně. No, tak jdem na to, já jsem na to celkem jako zvědavý, jak nám to teďko půjde. Ale zkusím teda tady taky naspamovat tyhle ty rytíře. Ty rytířové jsou mě, dle mého dobrý. Ale nevím, těžko říct. Vůbec se nedivím. To je nějaký ztracený chlapec, chápeš to? Proč by tady... Ztracený chlapec? Proč by tady byl nějaký ztracený chlapec, to fakt totálně nemám nechápu. Nemám páru. A říkám si, Vendo, jako bude těžký i tohle to dát. No určitě, tak když tohoto to je level 2, jakoby víceméně, tak to určitě bude těžší. Jenom Bůh ví, no, jako kam až se teda my teďku vůbec dostaneme, no. To je pravda. Je to takový hodně chaotický, no. My máme radši asi takový ty pomalý, jednoduchý hry. Nebo jednoduchý, to asi jako ne, ale jednodušší rozhodně. Tohle je fakt jako hardcore, když se to tak vezme. Asi tak, no. Takže je to takové nepraktické, ale to nevadí. Jako v rámci možnosti je to takový trošku něco jiného než klasický Tower Defense, takže to je jako fajn obměnit ty hry, ale samozřejmě bohužel jako je to těžký, no, je to těžký. Tady mám ty rytíře kompletně teda všechny, už jich víc teda dát nemůžu, můžu jich maximálně mít teda 8, takže já jdu pomalu, ale jistě všechny upgradeovat na další level, jo, tak snad se mi to teda jako podaří. Ale jo, jsou silnější hned, jde to hned vidět, že jako dávají
větší jak kdyby damage, no. Máte už jsou dokonce i nějaký duchové, tak doufám, jo, že teda budeme moc porazit teda ty tady rytíři, jo. To já doufám, že jako někdo tam má ten, jako, když se tak vezme jako hidden nebo něco takového. Jako žádný takový upgrade tady jako nemám, jo, takže těžko říct, jestli vůbec něco takového existuje. To se dozvíme jako za chvíli. No, když budou procházet, ale vidíš to sama, úplně v pohodě. Asi, jako jo. Jako je dobrý fakt tyhle ty, to je fajn, že jsi to ty získal, jo, že na ten konec se to rozhodně hodí. Rozhodně, no. Ty kráso, hele, tady už máme nějakýho menšího bose, dobrá. Malinko, malinko. No, tak doufám, že neprojde. Prostě musím zařvat, že neprojdeš dál, jo, jinak to takhle tady nefunguje. Proč? Prostě jak Gandalf, ne? Proč jsem taháš takýho Gandalfa? Jež nic. Bože. To se chceš jako na něco podívat, mi naznačuješ nebo co? No, mohli bychom znova, no. Jak jako znovu, my jsme to nedávno viděli. No a co? Hele, oni fakt hážou furt neustále ty sekerky a vypadá to, že by to mohlo teďko celkem asi jako vyjít. Vidíš to sama, že to docela jako jde? Jo, já nevím, tyhle teďka mi tam celkem překáží, že nemůžu kupovat. Bože. Ale jako peníze vydělávám pěkný, no, tak doufám, prosím. Dobré, nesmíte projít. Jo, ale dáva je v pohodě. Oni jsou docela rychlí. Jo. Teďka mi jdou takový ty zrudičky, tak dobrý, jako. Hele, vlastně doktor. Už vlastně poslední dvě wavky a máme to. Jo? No, to nahoře vidíš, wave 12 ze 13, to je docela fakt rychlý, a jo. To. Cool. Hustý, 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 šlo to opravdu rychle. Je, je tady boss. Jseš připravená? Je tady boss, upřímně nejsem připravená, takže to tady ještě maxuju, aby se neřeklo, že jsem nic neudělala. Já taky ještě maxuju, abych měl úplně kompletně na max tyhle ty všechny ty skeletony, no. Už mi chybí poslední upgrade a měla bych mít úplně všechno na max. A víc jich placeovat už nemůžu. Jak má ty ruce, to je šílený. Ty ruce hnus. Jsou divný, ty zuby, ty monokly pod těma očima, tak to je taky šílený. Ale rozhodně si vedeme lépe než minule, protože minule nám končili až tady úplně na konci. Sotva jsme to zvládli, takže teďka už vendou velice dobrý. Teďka už jenom to zvládnout ještě tu další rumku, což to bude složité. Zkusíme to s vendou asi normálně za kamerou si to zahrát a dát to. Ale řekla bych, že můžeme dát asi s vendou lobby. Dobře. A zkusíme ještě nějakou loterii, že bychom něco mohli získat dobrýho, lepšího, něco novýho. Dobrá, dobrá, dobrá. A já si hlavně myslím, že tu hru bychom si třeba mohli někdy zahrát, zahrát třeba i na... sami. To taky, ale na streamu třeba. Jako aby nám taky, třeba asi, někdo pomohl někdo třeba pomohl. Jako ve víc lidech, víš, že by to třeba mohlo být lepší, taky, no. Taky možnost. Oh, jo, mám toho tvýho taky. Kecáš. No tak to ani teda moc legendární nebyl teda, no. Tak to je pěkně hnusný, jako. Jo. Ale super. Já nevím, místo čeho bych to jakože dala, možná místo toho svampa, toho už nepoužívám, takže asi dám pryč. Dobře, dám hele, si tam tohodle toho. Já mám možnost, mám tady našetřeno, 10 jich tady otevřít, tak schválně. Jako fakt, tolik hustý. Dal jsem samon 10, mám Prísta, Maki už tam příká, Containmenta, Huntra, to je nějaký epic, to mám novýho. Dobře, samuré, to už máme, klasika svát, containment. Já jsem vážně získal zase znova toho School Knighta. No, tak to je dobrý. No, jako, nevím, jestli to je dobrý, já nevím, co se tím jako vylepší, já myslím, že se nevylepší vůbec nic. Ne, můžeš ho prodat, myslím. Fakt, a kde? No, nevím, mně přijde, že v tom backpacku tam můžeš dát, jakože to můžeš prodat, ale jako nejsem si jistá. Hele, nevidím. Jo, jako vidím tady sell. Jde tam dát sell. Jo, mám teda koukám, že mi to ukazuje, že mám dva. Takže bych je teda zkusil prodat. Tady zkusím dát sell. Joha, když to fakt prodáš víckrát. Jo, tak dostaneš něco. No. Nahoře ty hvězdičky. Jasný, samozřejmě, když je to něco lepšího, tak dostaneš víc. Co je špatného, tak prostě máš míň. Teoreticky bych mohla... Ne, já jsem jako to, co vidím, tak jsem prodala, co jsem mohla, bohužel mám jenom 45, takže se nic jiného kupovat nemůžu, ale což nevadí. Já doufám, že se nám to líbilo, nám rozhodně a věřím tomu, vendo, zahrajeme si to, aby jsme to mohli pokořit, tu další rumku, protože to je fakt jako složitá. No, dobře. Takže tak, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.